Baldur's Gate 3. Tak jo, potom úvodu, který věřím, že no, tady bude intro nebo úvod prvních určitě nějakých minimálně 30 až 40 hodin bych si tipnul, ale... Ach, jo. Teď k té smutnější věci, ale vydrž hubu, prosím. Já jsem s tebou fakt teďko nechtěl mluvit. Problém, tady to je mrtvá. A vypadá to, že já potřebuji Revivify, když to je blbý název, který bude buď ve formě nějakého spelu, který se může podle všeho naučit klerik, anebo ještě jedna klása. Klerika tu mám, bohužel je to zrovna ona, kdo je mrtvej. A jiný způsob, jak si pořídit tady ten spel, je nějaký svitek, který ovšem taky nemám. Já přemýšlím, jak se tady filtruje. Ale scrolls. No to si děláš, prdel. Teď ale otázka, jestli já se tam můžu nějak v klidu vrátit, aniž bych tam rozpoutal nějaký totální bordel. Takže já se tady pokusím udělat něco, co bych běžně dělal v Divinity, ale tady nevím jak na to přesně. Jo, rozdělím. Tak jo, a teďko skrčit nějak, abych... Hide? Ne, to asi bude něco jiného. Ne, počkej, je to možná ono. No. Jo, hele, to by mohlo být. Já tam půjdu hezky po špičkách. Teď tady nikdo není. Kde jsou všichni? Jo, dobrý, hele, to červený bude... Budou místa, kde já budu vidět. Ale pozor, tady to píše, že castingování spelů bude problém. No, i kdyby, tak všichni jsou tak daleko, že já bych měl být schopný zdrhnout v pohodě. To je dobře, že mi ta hra dala aspoň jeden takhle. No, a jdeme. Jak pak se to dává do toho? Dohromady. To je jedno, prostě ty. Vypadni. A ta druhá? Tak též. Pryč. Dobrý, tak jo, takže uděláme takový shromáždění tady. Healování, ona se vlastně může vyhealovat sama, ne? Ne, nemůže, protože potřebuje ten long rest. A to mě taky trošku zajímá. Když už teda jsem tady u toho googlování. Ten Steam browser je nějaký úplně spíčený. Podíváme se, jakým způsobem. A nevím, proč se tohle to děje. Podle mě se to děje jenom na Waylandu a jenom když jsou aktivovány nějaký animace v seznamu přátel nebo něco podobného. When out of combat. No, to je přesně ono. A taky to ukončí den, nebo co? Ale camp and resting menu, to by mohlo být dobrý. Akorát bych potřeboval spojit všechny zase zpátky dohromady. Já mám rozdělený, jo, takhle. Jo, a teďko by měli všichni chodit za sebou. Ano, a být spojený. Výborně, uděláme si autosave. A, tak. Short rest. Ale to je dobrý tohle, já možná nemusím tolik plejtovat ty. A, ty health potiony. Go to camp zatím nebudu riskovat, já nevím totiž, co to dělá, ale long rest bychom si dát mohli. OK. A teďko je otázka, bude noc? Ale počkej, mě to fakt někam teleportovalo. A to se mi úplně nelíbí, ale... OK. No mimo to, že mi to sudalo klobouka, nejspíš i zbraně. Ne, zbraně ne. Nějak nerozumím, co to ten kemp je. A taky nechápu, proč nejsme vyhýlovaný, teď tady. No, regain hit points.
Nebo, počkej. Já jsem tam čet předtím asi health points. Prděle. To nevadí, ale počkat. Hit point, co je to hit point? Jo, tady bude ještě hodně věcí na zjišťování. Hit point, ty vole. Přece se nebudu healovat, kurva. No, na tohle ještě potom budu muset nějak přijít. Taky kde kurva jsem by mě zajímalo, někde úplně v prdeli. Počkej, to je nějaká nová lokace nejspíš. Nějaká oddělená, něco jako loď v Divinity Original Sin 2 určitě. Ale dá se to tu vykrást, což není vůbec špatný. Ne, neber to, já jsem ho chtěl vybrat a ne sebrat, to nevadí. No dobře, a tady jsem někde viděl Magic Mirror, což nejspíš mi umožní se vrátit zpátky, ne? A ta se tu modlí nebo co? Každý tady má, koukám, svůj stan. Já to mám tady těch pár hadrů. Výborně. Ne, nechci, počkat. Někdo, ano, Lázel, nebo jak se jmenuje? Lázel. Chtěla mluvit. And you think to be idle. I knew your kind to be fragile, but I didn't foresee the severity. Be quick about your rest. We must locate a crash. Jako dobře. Ale musíme... Do you suppose the parasites inside us dare to rest? That the Geich do not still pursue us with each peal of the bell? Take your rest. I will stand watch. Ne, tak nebuď hned tak naštvaná však. I will not hesitate to end you. No super, jsem rád, že mám někoho takového v partě. Výborně. Kdybychom se jenom odpočinuli, tak bychom chcípli. Ale. To beru, i když nevím, k čemu to přesně je. Bedroll by se mohlo hodit. Hele, že mě to tu healuje jako v tom. V Divinity, nebo ne? A nejspíš ne. Ne. Hlavně to nejde dát pryč. Taky dobrý. No to nevadí, na to přijdu jindy. What were you two talking about? You and that Geth Yankee. Jo, tyhle ty dvě se fakt hodně nesnáší, co? Nebo spíš Shadowheart nesnáší tu Lázel. To první ne, to já vím moc dobře, o čem mluví. I see. I'd be careful with Lazel. Jo, to jsem pochopil. Možná, že má pravdu, co když já z nějakého důvodu věřím, ani nevím proč, jenom kvůli tomu, že byla na propagačních obrázcích tady té hry. Že na úvodním obrázku na Steamu, to neznamená, že bude hodná. I was merely making an observation. You seem reliable. I think you know how important it is that we find someone who can cure us. Best if we focus on that. Ah, no. Good. We might even get lucky and find one right away. As I see it, we're overdue some good fortune. Rest well. Jo, kdyby mě ta hra trošku seznámila s tím, jak to tady teďko funguje. Jakým způsobem. Se tady ten kemp používá. Tak bych byl docela rád.
Ale bohužel to tak nevypadá. Ale. Ukonči den a obnov si hitpointy. Co to hitpoint? Ano. No jasně, tak to jsou healthpointy, ne? To jsou životy nejspíš. HP. Sorry, pokud má něco ve hře zkratku HP, tak je to prostě do prdele život. Jasně. Aha, takže ty mrkve, co jsem sbíral, ty nejsou vůbec špatný, co? Zajímavý je, že mám dvě, ale nejdu sem přidat dvě. Jo, česnek, jabko, dobrý. Rybí hlava, ryba. Ale to je dokonce to, aha, tak na tohle, k tomuhle to je. 40 supplyů. Můžu použít jednu tady tu věc, mám dokonce 3 a mě se to naplní komplet, no. To je dobrý. To je 27, aha, takže potřebuji ideálně 2 nějaký. Jo. Nebo autoselect, aha, už jsem si to všiml. Tak, no hele, mně se ta hra hodně líbí graficky taky. To je takový hezký, takový milý ta grafika. Jo, hele, no. Co to je? Já si tipnu, to bude něco na respell, nebo ten spíš, jak se tomu říká? Ano, to je přesně ono. Něco mě začne srát, tak já si to sem půjdu změnit. Akorát to vypadá, že to je jenom na design, vzhled teda. Že to není přímo na třeba atributy. Respect jsem chtěl říct. Respec. No, confirm, respektive já jsem žádný změny neudělal, doufám. Tak a už mám i klobouk. A všichni máme plný HPčka, dobrý, takže fajn, to je zajímavý tohle. A to se mi líbí. Akorát se mi úplně nelíbí, že jsem někde úplně v prdeli a netuším přesně jak zpátky. Taky netuším, k čemu je tu ta bedna. Ale nejspíš to nebude jen obyčejná bedna, protože ona je vyznačená na mapě. Takže bych si tipnul, že si tam něco uložím a najdu to někde jinde, ne? To by odpovídalo tomu názvu. Bedna cestovatele, nebo... Nevím, jak jinak to chápat v kontextu té hry. Leaf Camp? Aha. A jsem tam, kde se... To je dobrý tohle. To je hodně dobrý, to se mi líbí. Tak jo. Takže uděláme si autosave. A jdeme dál. Jinak minule jsem to hrál s anti-aliasingem TAA. TAA je známá tím, že rozmazává grafiku obecně. Je tam ještě možnost zapnout SMAA, jenomže zase třeba tady u toho křoví. Tady je to krásně vyhlazen teďko, že jo. Jenomže když jsem tam dal SMAA, tak ty jednotlivé větvičky a všechno měly hrozně viditelný hrany a mě to hrozně bodalo do očí. Tak jsem zkusil jako vyhlazování použít FSR na ultra kvality. A ty vole, ono to má úplně, ono to funguje úplně nejlíp. Má to nejlíp vyhlazený hrany. No jako FSR místo vyhlazování není vůbec špatný, překvapivě. Tak jo, jdeme dál. Abych si to tady nějak trochu shrnul. Já jsem přišel... Někde tady. Tady nešlo vejít do toho, protože ta brána byla zamčená, že jo? Mám pravdu? A takže já jsem šel zpátky. Tady jsem to... Počkat, mně teď došlo, že tady není vidět můj kurzor, že jo? Hm. No, jako, kdybych chtěl, tak on by asi mohl být vidět. A já si chtít budu.
Máme si tady novou scénu s názvem Baldur's Gate 3. Tam si dáme záznam okna, Pipewire. Vybereme si tu hru, zobrazit kurzor. Já bych to měl oddělený od těch ostatních, protože já tam normálně kurzor mít nechci a teď už tu vidět je. Ne, custom mark nechci. Tady bylo to zamčení předtím. Já jsem šel tu tady nebo tu tady. Já jsem to nějak prošel. Tady jsem vyšel z té sračky. Tady jsem našel toho mága. A pak jsem vlastně šel někam. Bych ale měl jít nahoru, to vypadá. Se tady courám někde dole. Což možná není na škodu, ale já bych to prohledal. Tady už asi není kam. Abych to klidně prohledal tady a potom bych pokračoval teda nahoru. Jo, a kurzor by tu teďko vidět měl být. Třeba to tak bude lepší. Survival fail, copa. Co ti nelíbí? Jo takhle, to jsou šance, že najdu něco, aha. Takže já furt nemám lopatu. V prdeli. Kde pak by mohla být lopata? Těch hromádek už je tady víc, to byla asi druhá. Tamto podzemí bych se nechal na někdy jindy. Jak je jich tam plno, až budu mít třeba větší level. Teďko mám kolik level? 2. No, nevím kolik je tady vysoký level, ale tipnul bych si docela bezpečně, že dvojka to určitě nebude, ale... A ne. Tak to nehodím ani náhodou. Bonus 3, bonus... I kdyby náhodou, jak to můžu zkusit, ale... No to zajistě... Počkej, ale... No to mě poser, tak jo. Wow. Radši autosave. Jo, ale počkat, questy, ano. Takže hlavní quest, ano, najít ten, najít lek. A tady právě Lézel říká, že můžeme jít nahoru. A tam někoho najít, kdo nám pomůže. Pak je tady. To je asi teďko, že jo? Co jsem aktivoval? Pak jsou tady questy, které se týkají těch společníků. Tohle je Shadowheart. Tohle je ten... Bude asi Lézel. Jo. A tuto bude ten Astarion. A tyhle jsou hotový. Dobrý, tak já bych pokračoval klidně tady v tuto. Rozkoumávat ruiny. Waterstavka. Já hlavně doufám, že když náhodou, než to dohraju, pro tu hru vyjde čeština, že to bude vrátit zpátky do angličtiny. Já bych nerad, aby se mi stalo to, co se mi stalo během hraní Divinity Original Sin 2, já už nevím proč. Ale z ničeho nic ta hra byla najednou česky a já jsem byl absolutně v prdeli. Já jsem byl zvyklý na ty anglické názvy. A dalších asi prvních 10 hodin, co jsem to hrál česky, tak jsem věřil, že tam je nějaká nová skvadra, o který jsem dosud nevěděl, než mi došlo, že to je ta, se kterou se tam celou dobu bavím. No, to bylo docela zábavný. Že ono, jako, dávalo to smysl, jak to bylo přeložený, ale mně to nedošlo. Tak to asi nerozmlátím. Kdo ví, co tam je zatím. I když, jako mohlo by to jít. Mohlo by to jít.
Otázka je, chci tam teď jít, abych možná ještě se podíval, co je tady. Heavy key. No, nejspíš to bude k té bráně, kterou jsem teďko prasně bude mykal, co? To je tak, taky možný. Tohle je dobrý, to vypadá, že když narazím na nějaký symbol náboženský, tak každý z nich si hodí kostkou. Jestli uhádne nebo přijde na to, co to je, bych si tipnul, že to tak asi nějak bylo, to, co se tady teďko stalo. A když to někomu z nich vyjde, tak dokáže k tomu něco říct, co to zhruba je. Inscription is in a language unknown to you. No ale ten chlápek má kosu, tak to možná asi nebude úplně nejvstřícnější náboženství. To si děláš prdel. Mají docela málo životů, ono by to šlo. Když se nějak chytře rozmístíme, nebo nešlo by se uzamknout tady, nebo na to nemá tlačítko z druhé strany. To je trošku blbý. Nic, no, tak to vypadá, že budeme muset jít bojovat. Zaujmout nějaký pozice, než sem přijdou ti buzeranti. A možná bych zatím počkal, ať si sem přijdou oni. Já nemám úplně potřebu tomu napomáhat. To dělá. Movement speed je nižší, to mě ani tak nevadí. Je to 19, kolik dává můj luk? 9, možná, že by to stálo za to. Zkusíme, já jsem to asi ještě nepoužil. Ha, to je dobrý. A ještě můžu. Not enough resources, aha, to nevadí. Ten má jak kurva hodně životů, ne? Si dělá prdel? Ty kráva, na to by potřebu special akci a ona mi ne. Já moc ještě nechápu tady toho, jak přesně funguje. Ale tady můžu utéct bez toho, aby to vyprovokovalo ty příležitostní útoky. Vážně ho musí obcházet. Abych možná šel střískat tady to, ať chcípne co nejdřív. Mě hodně seru ty jeho životy. 4 až 7, to je trapný, počkej. 4 až 7? Nemáš nic lepšího? Piercing strike to asi úplně nepotřebuje, nebo nevypadá, že by měli nějaký brnění. Poison immunity.
Ale už je pod půlkou. A kdyby si ještě přišla ty ho dorazit, stejně nemůžeš dělat nic jiného, protože ti leti dva jsou... Ne, to je jeden dokonce jenom už. Tady. Ale jo, skoč sem a... Ať chcípne. Má tři životy, super. Počkej, on nemá žádný damage. Možná jsem celou dobu mohl třískat někoho jinýho. Kolik máme životů? Kromě Zoinen je to všechno v pohodě. Ona bude muset přejít sem, to je hezký, že to ukáže kam, ona musí přejít, aby na něj viděla. Ne, to bych nedělal tady toho, protože na to jsou tu tihleti všichni, kteří budou muset stejně naskákat sem. Já bych se klidně staral o tu toho. Ensner to asi úplně nepotřebuje, on stejně to. On stejně dává nějaký spely. Ale mám tady jeden problém v této skupině. Já tady mám tři bojovníky na blízko žádného mága. Já bych hrozně moc potřeboval mága. Já možná vím, co udělám. A potom to vyřeším v kempu. Jako tohle je fakt píčovina. Je píčovina mít jednoho lučišníka a tři na blízko. Já bych šel do kombinace dva milí. Jednoho ranged a třetí bude mák, který bude fungovat podle situace. Jo, to asi bych takhle zařídil. Si děláš prděl, ne? To je kdo? To je tu ten. No a kdy budu mít vůbec další ty levely? Kde pak to najdu? Level, hit pointy, ne. Ne. Tady to není, kolik potřebuji zkušeností. Tady ten čurák mě stejně jako skoro nesnáší, tyjo. Já bych ho měl vykop z té party potom. Či nám je malinko srát. Vzal bych možná fakt toho mága. No by to mělo jít změnit ještě. Dash. Je tady ještě někdo, kdo mě tady může srát? Ne, není. Výborně, jakže ty poběží sem. A příště... Když počkej, kdo, komu tady hrozí nebezpečí? Jí hrozí nebezpečí. Nemusela si tam ale běhat. Dobrý. Lidi, možná vám to nedošlo, ale... Když je trefíme, tak je zraníme. Tady se netrefuje nikdo, ty vole, to je nějaká noob party. Tak. To je zajímavě rozmístěný opravdu. Concentration broken. A to já nebo on? Tohle taky určitě rád někdy vyzkouším.
to charm. Tady je takový supportící spely, něco by tady teďko dalo. Kurva, to zní taky dobře. No, tak si dáme dash. Stejně nebudu moc zautočit, takže aspoň poběhnu tady. Podle situace potom někoho zabít. Tak, ty nic, ty jsi daleko. A ty tady ukončí trápení týhle tý lůzy. Tak, a jako první bych šel vybrat tady to. Tady tu místnost, kvůli který se oni vlastně probudili, že jo? Takže tady by mohlo být něco zajímavého. Nebude další fight, že ne? Já jsem žádným úplně nepočítal. So he has spoken, and so thou standest before me, right as always. What a curious way to awaken. Now, I have a question for thee. What is the worth of a single mortal's life? To je zajisté velice zajímavá otázka. A tady ani jedna z těch možností není odpověď na tu otázku. Curiosity. Nothing more. Wilt thou answer my question? So, I ask again, what is the worth of a single mortal life? A, konečně, tak. to je pěkná otázka, teda odpověď. And thus, balance is achieved. If all are at war, none can win. Very well. I am satisfied. To doufám, protože mám pocit, že bys mi mohl rozbít držku, kdyby si chtěl, tak... And I know thy face. We will see each other again at the proper time and place. Farewell. Jupí, nerozbil mi držku, jsem se fakt začínal bát. No počkej, když je teda takhle ochotný si povídat, nechtěl by mi odpovědět pár otázek? We have nothing more to discuss. Třeba, jaký je smysl života? Proč to v KFCčku tak hrozně moc smrdí, nebo... Proč si některý lidi dávají kečup k míchaným vajíčkům? We will see each other again soon. The mechanics of fate would be difficult to explain to one such as thyself. Regardless, it will occur. Dobře. Tak hodně štěstí. Doufám, že ti nevadí, když to tady malinko vykradu.
Prázdní vázy. Nejsou mý oblíbený vázy. Here lies the guardian of tombs. Through knowledge comes atonement. No, ta změna tady v naší skupině, o které jsem mluvil, já to dělám i za prvý, mě úplně není moc sympatický tady ten, co jsem původně říkal o tamto magovi, ale... No. To ano, ale za druhý, já to dělám i ze strategického hlediska. Protože... Já si všímám, že to, že já se tady musím vždycky jenom přiblížit a dojít tam a bojovat, to bych klidně nechal těm dvěma. Shadowheart a Lazel. Ale je potřeba, aby tady někdo byl mák. A pokud se mi tady jeden nabízí, byl bych blázen, kdybych ho odmít. Ale co to je? Tak. No. Výborně, toho jsem si nevšiml. Jenomže teďko, kde ho najdu? Já jsem ho předtím poslal někam do kempu, že? Můžeme si to vyzkoušet tady s tím? Já když mu vlastně řeknu, aby šel do prdele, jo, tak on půjde do kempu. Tak se podívej na to. Tak se podívej na ten ukazatel toho, jaký mezi náma je pouto? Ty mě vyloženě nemáš rád. Schválně, když kliknu na kohokoliv jinýho, jaký jsou naše vztahy? No, tady je to vlastně úplně stejný, fajn, že? Ta mě má trošku víc ráda, ale my si ty vztahy vybudujeme. Tak, já bych teďko teda mohl jít do toho kempu, že jo? A nemusím ani restovat, já se můžu prostě portnout do kempu. Tak, a kde pa je ten? Počkat. Kde pa je ten čaroděj? Ale on je dokonce tady ten, ten, jak jsem s ním teďko mluvil. Někde tady bude i ten čaroděj. Musí tu být. Astarion tu je taky. Tady je Shadowheart. No tak. Lazel, ten. No jeho jedinýho tady nevidím, oni jsou dokonce vidět na tom, na mapě. Jak to, že on tady není? Do prdele. Jsou tady jenom ti, kteří už u mě byli, že jo? Nebo jsou, ale... Sakra. Ani nevím, co jsem teďko udělal, ale... Jo, to jsem se teleportoval tady k těm divným dveřím. Kdybych aspoň viděl, jak se jmenoval, to bylo něco na G. Tady bych ho nenašel. Nenašel. Hele, tady je. Gale. Ah, my savior. I've been quite a bind if not for your valiant tugging. Exploration merits companionship, though. Shall we? Ano. Most excellent. Then, without further ado, let's be off. Here's hoping we come across a powerful healer and a powerful wizard both. Já doufám, že
Powerful Wizard, já jsem teďko naverboval, jako jestli ne, tak abych si to nerozmyslel, ty. Tak a já jsem mám vybrat dva spely. To není špatný, na to už tu někoho máme. Určitě bych dával nějaký damageový. No už ta Shadowheart má plno supporticích. Či klidně tuto, to nevypadá špatně. To taky. Tak a teďko přejít zpátky tam, kde jsme byli. Bylo někde tady. Když ono je to kousek, já bych to mohl úplně v pohodě dojít. A mimochodem ty. A... Tak. Pak se mi líbí to vyhlazování FSR. Vypadá to úplně nejlíp. Z těch tří možností. No a teďko bych se šel podívat na tajemství těch dveří, které jsou tam někde schovaný. Pokusím se vyhnout tomu, co jsem dělal v tom. V Divinity, že jsem vždycky měl oblíbenou postavu, pak bylo takový druhý zlatíčko, třetí, čtvrtý. A to čtvrtý dostávalo ten úplně největší shit, zatímco ta nejoblíbenější postava měla to úplně nejlepší. A mimochodem, přemýšlel jsem o tom, že tohle je podobná situace jako s Red Dead Redemption 2. K Red Dead 2 jsem se nikdy nedohrál, dokud jsem ho nezačal hrát jakožto Let's Play. A podobně to koukám i z Baldur's Gate 3. Zatím, tyjo, mám v kapsách takovej tak šmejt vybavení, že ani nemá smysl to asi nějak přehazovat. Pak je mám takovej, jaký smetí v kapsách. Co to dělá? Takhle. To jsou dory kam. Mám pocit, že tady by mohl být nějaký hnusný fight. Není to tady úplně komfortní, jo? Ono to není lockpicknout, protože je to vložně bez kliky a bez zámku, aha. Tak zpátky. Tam byla ještě jedna cesta. Jak je to lepší, s kurzorem nebo bez? Stačí říct, mně je to jedno, pro mě je to to samý, že jo. Já tam ten kurzor vidím furt. Teď jde akorát o to, jestli se má dávat na to nahrávání.
Hlavně opatrně, tady všude můžou být další pasti. Ale shield... využije ho někdo, kdo tady je jednoruční? Shadowheart... Že by? Jo, to už ho má dokonce, jaký máš? Plus 2, to bych si nepomohl. A Lazel? To vypadá na obouruč. Jo. Dobře. Kurva, počkat. Disarm. Já doufám, že když to failnu, takže to aspoň nezačne bouchat. To by bylo docela blbý. Dobře, mě to asi úplně nevadí, když tady... Ale... Jo, aspoň jednoho mi schvaluješ teda, jo? Když máš takovej nějaký velký skurvený problém s Lazel. Já se hlavně bojím, co se stane, až tady otevřu ten sarkofág, nebo co to je. Dobře. Teď je otázka, proč to po mně začalo střílet. Jenom kvůli tomu, že jsem se toho dotknul, nebo že to něco jiného detekovalo, nebo... Když to fakt budu deaktivovat. Já už nemůžu, já už nemám žádný ten toolkit na to, aha. Co je? Jak not enough moment? Já jsem v tazích? Jaký tahy? Já jsem tady nějakým způsobem zapnul turn-based mod, aha. Tak to není moc dobrý. Do píči, co to je? Vždyť jsem ani neudělal ne, nic zvláštního, že by to hned muselo takhle začít. Já jsem šel původně k tomu tlačítku. Jde v prdeli, ty vole. Kurva. Dobře, já na tohle to asi zatím seru. Tady ekipa, jste zamčený, ale já bych možná odsaď vypadl co nejdřív. Určitě se sem nikdy vrátím, já přemýšlím, jestli tady založím nějaký deníček na všechno, co jsem tady viděl a k čemu bych se měl vrátit. Podobně jsem to dělal, když jsem hrál poprvé Divinity Original Sin 2. Musím říct, že to byl dobrý nápad. Já bych se možná vydal na ten sever teďko. Tam, jak říkala Lazel, že bychom měli jít. Jo, lopata furt nikde, no.
Tak, a tady by to mělo být tu tady nahoru, jasný. Jdem. Dobrý, já jsem jenom musel přijmout telefon. A ty vole. Já bych tady mohl teďko říkat... Já jsem tak nasraný na Bolt Food, že to ani není možný. Ale tohle by mi nikdo neuvěřil. A ne, nebudu to... Nebudu se rozčilovat u té hry, tyjo. Ah, dobrý. Tak jo. Takže... Jo, někdo tam křičí, někdo pa. Tady už jsem byl. Nebyl, protože tady se mi teprve... Jo, někdo tady křičí. Tady se mi teprve odhaluje mapa. Hele. Další waypoint, to je ideální. Takže se vždycky můžu teleportit, jo, na tyhle ty místa. Divinity byly portály, jsem rád, že něco podobného je i tady, protože oni ty mapy nejsou úplně malý a pohybovat se potom... Nobody gets in. Zevlor's orders. That pack of goblins will be on us any second. What's going on? Goblins are on our tail. Open the gate, Zevlor, now. You let goblins here? Where is the druid? Please, there's no time. No počkej, já jsem taky venku. Super, takže jsem... Mám tu spojence teda, Aradin tady nějaký, Bard, Remira, super, ok, tak to mi tolik nevadí, rád pomůžu, hele. Rád. Já budu řešit tyhle ty problémy, které mám tady u sebe nejspíš. Kurva. Ta je skoro mrtvá. Jestli hele poušen radši. To je blbý, tyhle. Tady ten zmrt, no právě, low ground, jak se tam píše, to je nevýhoda. Lučišníka, kdybych tohle to věděl, tak si tam taky vylezu nahoru. A co bych to neudělal? Já nemůžu už, ale. Já bych to spíš viděl tak, že někdo z nich potom skočí nahoru, půjde tam střískat tady tu svini. Ale já, ona má dokonce jenom 7 životů. Já tady budu střílet asi po tu těch, no. Rally, jo, co to je? On zařve. A já mám bonusy na hitování. Nepočkej, hit tady znamená něco jiného, co? Hit tady znamená tyhle to. A životy. Já se na to musím zvyknout, na tu terminologii, ona je trochu divná. Tak, Gale, to je tvoje premiéra. No, já bych byl radši, kdyby to dalo větší damage. Počkej, ono to je furt aktivní, že to je furt vidím. Co pa to dělá? Witch Bolt. Jo, to bude automaticky fungovat. Skvělý. Tak, Shadow Heart.
bys mohla jít sem. On do tebe možná praští, ale tím se aspoň rozdělí ten damage tady. A teďko sem koukám v dosahu toho příležitostního útoku. Na to taky pozor. Dáme si dash a taky popoběhnem. Tak, Zoenen. Čekaj, co? Já jsem si asi ničeho nevšim. Co je? Ty ležíš. To se máš, no. To prdele, já jsem trefil svou. A na to si budu muset dát pozor. Kdo teď útočí? Tu ten, nahoře někde. Ne? Nebo? Ne, tady ten. Mám pocit, že tu bitvu zatím nějak trošku projíždíme. No dobře, tady se někdo koukám nasral a... Tady ten by mě dostal další, ne? Bude poškození, nedostal, ale myslím, že to je automatik, ne? No, each turn. 1 až 12 a to dává. Zatím dostal 3, nevím, kde jsou ty další. Jo, to je jenom takhle, na blízko. Aha, tak to ne. Firebolt. To nevypadá špatně. Já bych potřeboval pomoct tu těm, srát na tady to nahoře, ten není takovou hrozbou. Ale tady ti... Tady těm bych rád nějak pomohl, no. To je kdo? To je Shadowheart. Jak to funguje? Jo. To je dobrý. To je asi půjčený z XCOMu, ne? Co? Sráč jeden skurvenej, tyjo. Kolik mi dá nevýhodu low ground, je to tady někde vidět? Jak říkám, ten mě za stolik nesere, jo. Že bych potřeboval zavít spíš tady toho. Pěkný damage. Shadowheart. Nepočkej, to je Gale.
Gale by mohl teďko, jaký nový spell bych vyzkoušel? To dá nějaký damage a zpomalí, to úplně nepotřebuju. Tajohul to je milý? Nebo je to takový to, jak on se napřáhne a dá nějaký damage na dálku? Asi je to milý. A sakra. Seš levej. Difficult terrain, aha. Jo takhle, takže když je tady náročný terén, tak mám polovinu movementu, to je zajímavý. A co když to přeskočím? Tak taky. To přepneme na luk, ne? Sakra. Dobře, ty příště zůstaneš u zbraně na blízko. Tamhle ty se už tady postarej, teď je potřeba tady toho zmrda. Ano. No. Kdo ještě? Tady ten work, jo. Bude to chtít nějaký lepší spely. Mám úplnou sračku spely. Kde je tady ještě živej? Já tady nevidím žádnýho nepřítele. Ten je mrtvej. Ten společník nějaký. Taky. Jo, tady je, aha. Kdybych věděl, jak jsem došel střískat ještě. That was the last of them. Inside, all of you, more may follow. Open the gate. Dobrá práce všichni. Školy Gale potřebuje lepší spely. Všichni potřebujeme lepší zbraně a tak dál. Je to pěkný shit. Co to je? 4 až 9. No teda, jako není dobrý koukat asi jenom na ten damage. To je Gale, tam nasvičuje co přesně? Ono nikdy to umí, třeba nějaký asi prorážení bych si tipnul a tak. Ale i tak. Sbírám tady ty hovna hlavně proto, že doufám, že... Ale... Jo, jestli je tady za tou zdí, nebo co to je, nějaký město? Nebo něco? Kde bude obchodník a... Tak dál, tak já bych toho využil, abych nás dal pořádně do pořádku. To jsou samý šity tady. Samý totální šity. Ještě tady nahoře byla ta jedna píča. Tvé to vyhlazování z toho FSR je tak dobrý oproti tomu SMAA, který vyhlazuje na píču. A oproti TAA, který zase jenom rozmazává. To je dobrý. Jo, sbírám furt zbraně, které mají stejný damage jako... to co už mám. A nepřipadá mi, že by měli něco užitečného navíc.
Tak, chci tady ještě někam jít, nebo ne? Kam bych došel? Tady ještě něco je. Já bych možná ale zašel tady do toho města. Doufám, že to je město. Mně to dává smysl, že je to město. Není to město? Není to město. Aha. No dobře, ale tak je to nějaká... Co je? Tak je to nějaká, nevím, prostě něco uzavřeného, že jo? Je to jasný, že to musí být něco takového. Já doufal jsem, že by to mohlo být něco jako ten, dřevo spát. Divinity dvojce. Já hrozně totiž chci najít nějaký obchodníka. And who the hell are you again? Show some respect. This woman saved your pathetic life. No, neřekl bych, že jsem zas až tak pomohl, ale jo, klidně. Please, you were begging me to open the gate. Anything to save yourself, you coward. Takže já mám dvě možnosti, buď se do toho asi nějak vložit. A tohle je takový moc agresivní. Ano, spíš. Všichni se uklidněte a důležitý je, že jsme naživu, ne? 15, no to bude těžký přesvědčování. A jo, dobrý. You're right. There's too much at stake. Worried about your precious eyes, the both of you. Enough! Squabbling is pointless. The goblins have found us. At least we agree on that. More goblin vermin could be on their way. Tak jo, a co to teda je tady přesně? Forgive that display. Aradin's a blowhard, but that's no cause for me to join him. Thank you for your help out there. I'm Zevlor. Well met. I should warn you, visitors are no longer welcome in this grove. Whatever your business, I'd see to it quickly. The druids are forcing everyone out. This attack will only strengthen their resolve. There have been several attacks by different monsters. The druids blame us outsiders for drawing them here. Nobody's welcome anymore. They've started a ritual to cut the grove off from the world outside. We can't stay, but we'll be slaughtered if we leave. We are no fighters. I've tried. Korga, their new first druid, won't even see me. You, though. I know it's not your business, but she owes you for saving this place. Perhaps you could persuade her for more time to prepare, if nothing else. No. Lidně. I think you should. Yes. No harm in trying. Lázel nesouhlasí. Ježiši, Lázel. I owe you a great debt. If we are forced to leave now, we won't make it to the city. You'll find the druids at the heart of the grove. Please, make them see sense before more lives are lost. Čekej, a ten healer, ještě bych se rád zeptal. I need to let people know we're moving. Dobře. A smí se tady krása, doufám, že jo. Tohle by šlo možná prodat. Ale kde, kurva, já jsem ještě nenašel jediný obchodníka.
Jo, tady už se krásně nesmí, to je jasný, když je to červený, že to ne, asi není vhodný. Já si tady nechci dělat problémy, takže na to seru. Vy jste něco jako kulkani, nebo? Have some respect. This really isn't the time to talk. No, já jsem se spíš chtěl zeptat, jestli můžete uhnout, ale já si dělám prdel, ale. Not now. Please. A nemůžu pomoct, protože bude úplně mrtvej. Jo, kvůli tomu, jak se mu hýbe ten vocas, tak já měl pocit, že je živej, že bych ho třeba mohl vyhýlovat, ale jo, nejspíš ne. Ta hra je zatím nádherná. Nejenom tím, jak vypadá, ale tím, jak se hraje, tím, jak je nadizajnovaná všechno. Ta hra je zatím úplně boží. Je další poklad do sbírky nejlepší her všech dob, co je? Počkej, to je asi neutrální, co? A útený se zabít z nějakého důvodu. To není špatný, protože ale co, počkej, creatures znamená i toho? Protože já bych ho potřeboval zpomalit, než k ní dojde. Já se bojím, že on jí to zabije. Takže obklíčit tak, ať tady má jiný cíle. Jo, dobrý, ta zdrá. Jen utíkej, my se tady postaráme o tady toho zmrda. Jo, si tam fakt rozbil držku v tom. No tak, protože leží nebo co? Ono to dokonce hoří. No tak mám pocit, že ten už nic udělat asi ani nestihne, akorát mě se tam nechce chodit do toho ohně. Fakt se mi tam nechce chodit do toho ohně. XP, to je docela dost, jo, většinou tu dostává 10. What path lies before me? You have good timing. Never been much of a fighter, so wrestling a bugbear would have gone poorly. But you're not here for heroics, are you? Avernus's stench is all over your skin. Let me guess. Your devil mistress sent you to get her soul coin back. Too bad. I earned it. Fair and square. Hmm. Ne, já jako nechci vyloženě lhát, jo. Přece jenom. Já rád hraju RPGčka tak, jak bych je hrál normálně. A určitě bych se nechtěl dělat zbytečný nepřátelé. Já myslím, že tady ten svět je nepřátelský až dost. You almost seem honest. Ano. Care to explain why you reek of the Hells? Hells? Co to je? To je tady to
obydlí nebo vesnice nebo... A co to je? A nebo... To jste vy nějaký helové? Dvě kosky, jo. Well, that's quite the story. And I thought I was doomed. Now I feel sorry for you. Here. Take this. It's worth a fortune. But a fortune's not worth much if you're dead. Consider it payment for saving my life. A soul coin, true to its name, holds a mortal soul inside. It serves in the Nine Hells as very valuable currency. Hmm. Soul coin, jo? Ukáž, a kde to je přesně? To je tady někde, ne? No, never mind. Hmm. Dobře. Basic potion. Jo, poison. Jo, to už dává smysl. You peer through the telescope. Drak? You see a red dragon, tyrannical, greedy and vain. They hunt without pity. The telescope points to the left. Jo, ale to vypadá na něco, kde jsem už byl. The telescope points straight ahead. Mi to přijde nějaký povědomí, to bylo na začátku, ne, jak jsem se dostal z té pláže, jak jsem šel potom dál. The telescope points to the left. A mění se tady něco, nebo ne? Vypadá to, že ne. Bylo by to nějakou zase fotku na náhledovku, jo. Takhle vyskáka všichni sem. No, ale to by šlo. Nevím, jak mi to zase GIMP spočítá, aby tady nebylo to ujíčko. Ale uvidíme. Johle, a máme tady nějaký ten level up. OK. Tak, manévr, jo? Commander Strike. To není špatný, se mi hodně líbí. To úplně ne. Docela jo. To taky. Ale tohle víc. To se hodí, když bude třeba obklíčena.
Tak. Tak, zpátky dolů. A to tady je za zvuky. Jestli budete kopat díru, tak já potřebuji lopatu. Já jsem tady našel pár těch... Furt ne? Jak chcete? Já se vnucovat nebudu. Ale můžu mluvit se zvířatama? No, moje otázka furt platí. Kick the squirrel, ano, to by mělo být. To by mělo být ve více hrách tady ta možnost. To je teda pěkný shit. No, to už je lepší. You follow the squirrel's gaze to a pair of clumsy, ugly feet. Your own, on her territory. Looking around, her territory extends from one end of the grove to another. Jak se tady furt to kicker? To je boží. To je dobrý tohle. Critical success. She studies you for a moment before twitching her ears. Compromise. After a final squeak of warning, break the rules and there will be trouble. She scurries away. Reward. Počkej, takže Timber je ta veberka. Já jsem ji přesvědčil, že můžu chodit po jejím území. A ona mi teda dala za odměnu co? Jakou píčovinu. Nechtěla by se k nám připojit, abych bral veverku sebou. Tak asi ne. A co ti tam nacvičujou? Dobře, ale něco podobného městu by to být mohlo. Nějaký obchodník by tady mohl být někde. Snad. Refugees, adventurers, no one in years, and suddenly we're overwhelmed. Well met, and thank you for beating back those goblins. Most brave of you. Is there anything you need? Act fast if you do. The ritual will be complete before too long. Healer, ano. I pray no goblin arrow has grazed you. Nettie could put you to rights. She should be with the others in the inner chambers, but I doubt she'll be taking on new patients. The grove will be locked down soon. I know it's drastic, but more monsters seem to terrorize this region every day. We druids will be safe. As for those that took refuge here, well, may Sylvanas guard them as they continue their travels. Čekej. Ano, jako. Když oni odsaď půjdou pryč, tak jak tam přežijou? As I said, it's a drastic measure. But the survival of the grove is paramount.
There just aren't enough supplies to support everyone. Dobře, já... Konečně nějaký obchodník. Já mám u sebe píčovinek svině, ty krávo. Budu bohatý, až to všechno prodám. Všechny ty nakradené věci. 49. Chci nechat od každého aspoň jedno, než se rozhodnu, co s tím budu všechno vším dělat. Stejně je to to samý, ne? Furt dokola. Tak už je, tyjo. Zoinen by mohla mít. A možná tu kuši spíš. Javelin, to je úplná sračka, to prodám. Rovnou se krka, to je úplná sračka. A on nemá možná ani tolik prachu, aby mi to zaplatil, ne? Discount minus 14%, jak můžu mít zápornou slevu? Počkej, už jsem to prodal, nebo? Jo, prodal, aha. Jo, ono to klesá real time, protože v Divinity tam se to vždycky naklikalo a pak se to muselo potvrdit. No tak co bych mu ještě mohl prodat? Chudák bude ještě chudší teďko. Ale já budu bohatší. A o to jde. No zatím asi takhle. Když on ještě každý z nás ne, já ty píčoviny většinou sbírám za Zoinen. To je v pohodě. Sylvanas, guide your path. Nevím kdo to je, ale fajn. Dík. This grove is kept by Sylvanas's faithful. Jo, ono to je takový jaká vesnička, no. Tak jo, hle. Tak. Bych to tady ukončil. A zase příště u dalšího Baldur's Gate 3.